Poslední věc, kterou bychom tady mohli dát, a na to jsi přeborník ty. Nevím, jestli přeborník. <laughs> jo, tak už tě <většině> máš <laughs> zkušenosti než já. A to jsou houby. Tak, houby. Slávo, řekni nám, co o houbách. Takže houby hledáme v lese většinou po dešti. <laughs> My se budeme bavit o úplně jiných houbách. Jo, takže modráky mám nechat. Nikde jinde. Modráky a praváky do toho nebudeme zahrnovat. <laughs> Dobré. Uh, hele, houby, je to věc, které, se kterou experimentuju teďka, jakože krátkou dobu. Poprvé jsem to měl asi čtyři měsíce zpátky. Úplnou náhodou do jak se to stalo. Plánoval jsem to, chtěl jsem to dát, ale chtěl jsem to dát s někým, ale um, kupoval jsem jenom nějaké hulení a klučina mi místo toho, dal houby. A prostě přijel, dovez, vyhodil, odjel. A já jsem si to všimnul asi za pět minut, až jsem to dal do kapsy, šel jsem domů. A pak jakože na to jsem říkal, že to je nějaké tvrdé. Jsem to otevřel a tam jakože houby. Říkám si, no nic, stejně jsem to chtěl zkusit, tak říkám, dám houby. Takže dal jsem houby, hele, houby, takhle, musíš na to být opatrně, protože to, je to, má to psilocibin v sobě, takže to je, sebe, to, no, je to prostě uh, psychotropní látka, prostě hmm. má to nějaké vizuální efekty u toho, mění ti to vědomí. Mění ti to vědomí, no. Mění to vědomí, no. Takže, takže jakože hodně opatrně s tím um, Můžeš mít špatný trip a nemusíš se z toho vrátit úplně jako člověk, který jsi do toho vešel? <laughs> jako člověk. Uh, já si myslím, že hodně lidí do, do toho za tím účelem taky jde. Prostě. Mm -hmm. je, to, je to látka, která ti dokáže odbourat hodně traumat. Mně to osobně hodně pomohlo jakoby takhle ve vývoji nebo jakoby na zodpovězení z nějakých otázek, které jsem měl v sobě. Mm -hmm. Měl jsem špatné tripy, měl jsem trip, jeden, jeden špatný trip jsem měl, když jsem ani nedokázal dojít do postela, prostě jsem se rozklepal, stál jsem ve dveří, jenom jsem se držel za futra klepal jsem se třeba 10 minut nebo něco, asi necelých 10 minut, takhle jsem se klepal, nevěděl, jsem nic, byl jsem úplně mimo. Tak jsem se probudil na podlaze a tam jsem měl vidění, kde jsem viděl sám sebe prostě v tom a ať jsem měl otevřené nebo zavřené oči, furt jsem tam byl já. Takže zajímavý, uh, no hele. Na konci, na konci tohohle toho tripu jsem prostě seděl u kostela, kde jsem kde jsem jakoby, si uvědomoval, že mám jakože rodiče, že moji rodiče žijou, že moji rodiče jakože mě asi měli rádi, když mě vychovávali a já jsem si říkal, ty že já jim dávám za vinu něco teď, jakoby když jsem dospělej, co asi bych úplně neměl, že vím, že oni se snažili dělat jenom to nejlepší pro mě, ale jakože když jsem byl, díval jsem se na to prostě svýma očima, ne těma jejich, víš co, a když jsem měl ty houby prostě, tak jakože pomohlo mi to uvědomit si, že asi dělali jakoby to nejvíc, co mohli v té dané situaci, kterou měli, v tom, v čem byli. Takže jakože hodně mi to pomohlo, hodně mi to je, je u, tom, u toho strana, když máš správnou náladu, když je prostě všechno OK, tak, tak je to super. Jo, třeba při tom posledním to bylo, bylo na Silvestra, ale při tom posledním jsem si to dal, tak normálně viděl jsem Boha, Viděl jsem Boha. Jak bys to definoval? Hele, bylo to strašně zvláštní. Vlastně, jak mi to začalo najíždět, tak jsem... Takhle, já jsem měl potřebu asi jako, že prostě přišla na mě potřeba modlit se, tak jsem se prostě začal modlit. Jo, modlil jsem se, já nevím, za všechno, prostě všechny lidi, co znám za sebe, jo, prostě ať mi funguje firma, všechno, ať to jede. A z ničeho nic jsem jako, že měl zavřené ty oči a viděl jsem jakoby záření, ale nebyla jasná, nebyla, nebyla, jakoby jak ty světla, jak tady máš, ale prostě v tom stejném vidíš ty paprsky, jak jsou, Aha. ale bylo to takové tmavší to bylo, ale bylo to všude. A bylo to všude, jakoby, já jsem měl hlavně zavřené oči, že? A hlavně bylo to přede mnou, mělo to jeden bod, ze kterého to vycházelo, a bylo to všude, procházelo to prostě mnou, bylo to nade mnou, pode mnou, prostě všema směrama to jelo, Hlavně mě to hodilo do takové pohody úplně absolutní že jsem prostě věděl, že prostě am taken care of, prostě nemusím se o nic starat, vím, že všechno je tak, jak má být, prostě. A od té doby už jsem jenom čiloval, prostě skočil jsem za sousedem, za Andrewem na chvíli, počilovali jsme s Andrewem na chvíli a pak jsem přišel domů a třeba jsem půl hodiny chodil na zahradě do kolečka a přemýšlel prostě, protože ti to jede v té hlavě. Když si dáš houby, já to vnímám tak, že jsem jakoby čistý papír, mám čistý papír, nemám tam žádné vzorce chování, o, jakože mám, ale neuvědomuji si je, ne, nebo uvědomuji si je právě, že si je uvědomuji, mm -hmm. ale neřídím se nima, jo. takže... Je to jenom taková nápověda, jako kdyby říct, to ukazuje? Jo, a... jo, jo, třeba jsem tam seděl vlastně a seděl jsem na té lavičce, co mám před barakem a takhle, tak jsem tam seděl a říkám si, já můžu být kdokoliv, co chci můžu si vybudovat absolutně tam, kde chci, jaký chci být, můžu mít to, co chci mít, já k tomu musím dát jenom prostě tu svoji energii tam, kam chci jít. No a tak jsem se jakože díval a viděl jsem takový před sebou. Si říkám, na co se musím podívat blíž. Tak <laughs> <laughs> jsem se do Ty vole, já jsem měl celou dobu před očíma. <laughs> Zase jsem se naklonil dozadu a říkám, ne, já to musím vidět blíž. <laughs> takže jo, takže prostě je u toho i stranda. No to vidím. A když jsem to dělal jednou u kamaráda, to bylo zrovna to fotbalové fotbalové mistrovství. Co Bowl? Ne, uh, ne fotbal. Teďka jo, to, teďka. teďka. Nevím, okay. kde který zápas to byl přesně. Jasně. Ale hele, byla neděle ráno ten zákazník právě, které jsem tam stavil celý ten barák, tak mi říká, hej, budeme koukat na fotbal, budeme prostě tady zahulíme, dáme nějaké houby. On si rád dá nějaký kokeš, takže tam měla i lajny kokéše, jestli si dával, co jsem jakože odmítnul. Říká, že nějakou uh, slaninu, že budeme opíkat na ohni, měl tam oheň rozdělaný, takže vajíčka jsme udělali a tak. Říkám, pohoda. Když jsem přišel ráno, já nevím, asi v 9, říkám, mám celý den volno, nic nemám Přišel jsem, byl jsem tam v 9, dal jsem si nějaké houby. Sedím tam tak, bylo asi, já nevím, 10, 30 zhruba, něco takového. A začalo mi to tak jakože najíždět. Jo? jakože větší intenzita toho. A já si říkám, že tu jenom sedím a koukám prostě na bandu lidí, jo. kteří kopou do míče, dostávají za to neskutečné peníze, které by ani neměli za to dostávat. Mm -hmm jsem tady s lidmi, jakože většinu jsem z nich neznal, ale jakože byli v, prostě v pohodě, jo, všichni prostě čilovali, ale všichni jenom koukali na ten fotbal. Nic to nemáš, no. A já si říkám, to je prostě žádný progres. Jo. Takže nikam no. mě to neposouvá nic, takže no nic, balil jsem se, jel jsem domů a začal jsem uklízet a začal jsem prostě dělat pořádky a začal jsem prostě počítat estimaty pro zákazníky, jo, a, mm -hmm. a jakože jsou to, jsou to zajímavé zkušenosti. Asi nedoporučuju dělat to jako by nějak často. Ale, ale, jsou to zajímavé. Zajímavé zážitky. Jako jak se cítíš, když si to dáš? Ono ti to asi najíždí, jak, asi jo, jak Elibus, ne? Pomalu, že cítíš? Ale má to většinou nějaké čtyři, čtyři, fáze. První je ten nájezd, kdy ti to by začne rolovat. Uh, to jsou takové pocity, kdy jsi hodně uvolněný, ale máš takové návaly tepla a chladná, protože ty se v uvozovkách přiotravuješ tou houbou. Uh, takže to je jakoby nájezd, pak máš takový stav, kdy si jakoby začínáš uvědomovat, že seš jakože už prostě seš v tom, už to jakože prostě kyklo tě to. Uh, umře ti jakoby ego. Prostě ty si uvědomí, že jsi prostě jenom jeden člověk z 8 miliard a... A že jsi smrtelný. Jo, přesně tak, no. A že prostě že zase měl něco začít dělat, jakože, aby mm -hmm. jsi, jakože, tady nějaké legacy, jakoby, nějakou, nějaké jo. něco nějakou pozůstalo po nechal. Ano. Aby jsem byl vagabund. Přesně vlastně. tak, no. A pak máš další fázi. Ta je taková, ta je taková jako, že se začínáš nacházet znova. Že v tom, v tom jak ti umře vlastně to ego, tak ty se začínáš znova nacházet, jakoby, co vlastně jakoby, bys mohl dělat, nebo uvědomuješ si přesně tady tyhle ty, jakoby vzorce chování, na kterých se pěl a víš, že už prostě ti vůbec neslouží, přesně jakoby tyhle ty traumata. A pak je jakoby ten dojezd, ten je takový, ten je takový zvláštní. Hlavně, hlavně houby vyžadují hodně energie, protože hodně přemýšlíš, takže já prostě musím se najíst předtím, musím se fakt najíst, protože jestli se nenajím, tak potom jím přitom a to jakože když začnu toho jíst, tak to je hodně zle. Proč? Protože ním všechno. Jo takhle, takže žravka, klasika. No jasně no, jakože naštěstí nekupuju už domů teďka nic junk, takového, jo. maximálně, že si koupím koláč, že si koupím, jo. tak junk. no. Ale dokážeš na tom třeba fungovat normálně? Mikrodosing, No, dělat mikrodosing, Mik mikrodosing asi, No jasně no, já, ne, já ten mikrodosing, hele, já jsem ho neskoušel. Hodně lidí mi řeklo, že bych to měl zkusit, uh, že mi to jakoby ukáže ty vzorce chování na té denní bázi, takhle tak, co, čím se zaobírám uh, když jsem vlastně v práci a v tom plném zátahu. Mm -hmm. Neskoušel jsem to ještě, dával jsem, já jsem většinou dával makrodosing, že jsem si prostě dal třeba 3,5 gramu a víš. Ty kokos. No, jako, jakože třeba 3 gramy, takhle, pokud jsi nikdy nedělal, řekl bych ti, že třeba 2,5 mm -hmm. gramu. No, no, začít méně lepší, jasně, no jasně, no, no, jasně, Ale tam je třeba ta věc, že ty, když si je dáš ten večer jednou, a dejme tomu naše 2,5 gramů a pak uh, si řekne, že bys chtěl ještě jakože, nebo prodloužit si to nebo něco, tak Ono už tak nefunguje, protože když snad ten psilocybin vytvoříš uh, jakoby toleranci. Jasně, tak jak začím. No. Která tí, Jasně. Ale jakoby okamžitě v uvozovkách. To tvoje tělo se jakoby vybude protilátky nějaké. Mm, okay. Takže takže tu už si nepro, ne, vyloženě, můžeš si prodloužit trochu ten stav, ale trvá o hodně jo, díl, než jo. ti to znova najede. Mm -hmm. To jsem zkoušel jeden večer, kdy jsem si dal 3,5 a gramu a pak jsem si dával znova 3,5 a gramu asi po čtyřech hodinách nebo po pěti. A než... Uh, Trvalo to třeba další dvě a půl hodiny, než mi to jako najelo ten druhý. Mm -hmm. takže, takže dá se říct, že vlastně čím častěji to děláš, tím jako tím, kdyby menší jo. význam to má. Jo, No, jo, jo, dá se mě, ten makrodozing, s... ten mikrodozing je ten trošku ten ináč. To tě udržuje. V no jasně. V ty si dáš, hlednice. ty si dáš třeba jakože jednu, jednu hlavičku z toho, každé, jakože ráno si ji dáš a děláš to třeba po 30 dní. Mm -hmm. A za těch 30 dní protože si říkáš, že vlastně 21 dní se trvá, než se vytvoří návyk takže to dáváš jakoby tři týdny, měsíc, si dáváš prostě minimum, prostě 0,2 gramů, 0,3, jo. Mm -hmm. A ono ti to ukazuje ty vzorce chování, které máš na té tvoji denní bázi, to jakoby hustý. když jsi v zápřahu. No. To je Mikrodosing jsem ještě neskoušel, makrodosing, jakože. Pokávať máš otázky, já to nedělám ve chvíli, kdy jakože se nudím nebo něco, to, že, že nemám nesmysl. co dělat. No jasně. To je i s No jasně. Nemůžeš můžeš dělat, jakože zahulíš, když se nudíš. To je ten nejhorší. Takže už do mobilu, jak dement. Přesně tak, no. Takže prostě Vždycky když vím, že mám nějakou otázku, která mi jakoby vystane po nějaké době, co si dám houby, tak vím, že si jakože můžu dát znova a vím, že jakoby prostě sednu, užiju si nějakou chvilku prostě, zapnu si nějakou hudbu, protože hudbu vnímáš úplně jinak. Uh, teďka záleží, jakou si dáš houbu, uh, máš tam jakoby, uh, jakoby, že vidíš, jakoby máš vidiny takhle tak, mm -hmm. věci se ti splývají. Mm -hmm. Jo, ale některé jsou takové, že tě spíš zůstanou, zůstane to v té hlavě, že hodně mm -hmm. přemýšlíš. Měl jsem třeba jeden trip, který byl takový, že jsem si furt měl potřebu mumlat pod nosem, mumlat pod nosem, jako to, co jsem si myslel, že jsem to nedokázal si myslet potichu a musel jsem si to říkat nahlas. Vlekotat. Ale to byly, to byly myšlenkové procesy, kdy jsem třeba během minuty byl schopný dojít úplně jakože že jsem sbíral hrušky a tam jsem nakonec jel s autem jakože vyklapat někde na skládku. Prostě myšlenkové pochody, prostě z odsať jsem se dostal někde K tu. Které nedávají smysl. Jo, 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 ale ale jakoby na těch, na těch hobách, jak ti myslíte moc, ti to absolutně dává smysl, protože ty víš, jak se dostal odsať sem. Ale s každou myšlenkou si jenom krátkou dobu, ne? Nebo, nebo... Jo, přesně tak, jo, no, to no, tak? přesně tak, no. Ale tam pak jde o to, jak ty s tím chceš jakoby pracovat. Jak ty s tím chceš pracovat. Uh, dobrá věc je, když máš někoho sebou, který už jakoby si to zažil, prožil si mm -hmm. to a dokáže tě tím nějak provést a dokáže tě třeba udržet u té jedné myšlenky. Mm -hmm. uh, takhle, já jsem, já si, já si myslím o sobě, že jsem jakoby duševně silný člověk, mm -hmm. takhle. A jakože já se dokážu udržet u té jedné myšlenky jakože nějakou dobu, nebo aspoň na takovou dobu, abych jakoby si vy, vyřešil jakoby to, co potřebuju. Ale jak říkám, prostě můžeš dostat i hodně špatný trip, které, ze kterého už se nemusíš vrátit jakože vůbec. Mm -hmm. Jo, slyšel, mm -hmm. jsem, slyšel jsem případy o Klučinovi, který si dával houby čtyři dny za sebou a na konci, těch, to, na konci pátého dne skončil v Bohumíně. Přivo, tak Bohumíně může skončit i <laughs> bez hůb. <laughs> no jasně, no. To je hustý, Myslíš, že uh, se na těchto těch věcech, dejme tomu, nebo takhle, jak moc ty na tom dokážeš fungovat, když si dáš, prostě ne ten mikrodosing, ale normálně jako si dáš dávku, je to fakt jenom to, že dokážeš přemýšlet nebo psát nějaké věci nebo tak, nebo dokážeš dělat něco fyzicky? Nebo je to všechno jenom o představách? Ono, ono, záleží, jestli máš ty, které ti dávají ty vizualizace nebo ne. Protože jestli máš ty, které ti dávají vizualizace, tak to je, se, jakoby, se začne všechno tak jakože propojovat, jakože to tak splývá v jedno že ty vnímáš ty rozdíly, ale tam jakože vidíš takhle tak jakože vlnky prostě všude na něčem a to všechno tak jakože splývá do jednoho prostě a... dokážeš fungovat, ale jakože nedokážeš fungovat něco, jakože bys jakože někde ovládal nějakou těžkou techniku, Jasně, nebo jakože bych tam někde pilou řezal, mm. to jakože asi nevíš co. Ale jakože lehké manuální věci, tam jde o to, že ty prostě přemýšlíš, takže ty máš prostě ten fokus prostě v hlavě. Jo, to je jako jedna na kempovat. Třeba když bys chtěl kempovat, tak jakože věřím tomu, že normálně věci, co děláš okolo kempu, že by tam někde je u toho a je opíkal špekáček, takhle v pohodě zvládneš. Mm -hmm. To je jistý. Záleží, jakože, záleží, kolik si toho dáš samozřejmě. Že? Jo? Když si toho dáš no, jakože jasný. hodně, tak prostě seš úplně mimo. Tak uh -huh. droga dělá jenom tu dávku. Ne? No, jasně. takže víš, co to je, to je, to je jasný. No. Mě právě strašně překvapilo, když jsem začal. Ono to je tou jitsu komunitou, prostě tam všichni jako hulí, to je základ, a potom dělají i různé věci, ale většinou dělají všichni hřiby. Ti, co hulí, tak jako hodně z nich dělá hřiby, někdo dělá mikrodozing, někdo prostě jako jede tím způsobem, jak ty, jo. jednou za čas. Ale byl jsem překvapený, jak vlastně potom jsme s klukama se bavili třeba v sauně o těle věci a tak. Oni mi vlastně vysvětlili, jak moc zásadní roli to hraje jako v lidské evoluci a v lidském vývoji, jo. že prostě jo. jako na těch hřibech vyrostly všechny civilizace, prostě každý. Je to, je to něco, co je na obrazech, v textech, na starých prostě rituálních nějakých rytinách, je to, je to prostě všude. Jo, že tráva a hřiby opravdu to vědomí mění a lidi, kteří tady už žili dlouho před náma, tu věděli a asi možná i věděli něco, co my dneska nevíme, protože to fakt jako dělalo tolik lidí, že to až není náhoda. No, jasně. Jo. jo, v době, kdy neexistoval tvrdý alkohol, tak jako lidi dělali tyhle ty věci a je to prostě jako roste houba, vezmeš ji, do huby a najednou máš ty stavy, tak už potom to je to ještě ne? lepší, je to ještě lepší, roste to z kravských hub, hmm. z lejna. Tak hnojivo, ne? No jasně. Tak Roste to aby, z abys, lejna. Aby z něho něco nerostlo, Vždyť z toho roste všechno a skvěle. Jak jedeš kolem pole, je čerstvě pohnojené, tak to cítíš tu úrodu, že bude no. takzvaně výjimečná a skvělá. No, no mě, mě, jako prostě zajímal ten tvůj pohled jako na hřiby, protože vím, že, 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 to děláš, ale znám právě i lidi, kteří to dělají taky a nikdy jsem na to neslyšel nic špatného, ale všichni do toho šli až když, jak jsi říkal, že ty jsi psychicky silná osobnost, tak oni do toho šli, až když byli psychicky vyrovnaní nebo vyrovnanější. Jo, Nikdo, kdo třeba prochází, nevím, jo, umřeli mu rodiče nebo něco takového šíleného, tak ti neřekne, že první věc, co udělal, bylo, že dal houby. Jako něco takového jsem nikdy neslyšel. Se nedal, ne? Většinou to byly fakt jako situace, kdy ti lidi um, životně byli poměrně stabilizovaně, spíš hledali odpovědi na to, kam dál. Jo, že prostě jo, tak jo, nějak jako chtěli jo. vidět nějakou představu nebo, nebo kam jako dál se teďka ubírat, protože to jejich klasické normální myšlení prostě jim neukazovalo to, co je za rohem mm -hmm. a nedokázali si to ani představit. Jo, přesně Víš? tak a ne, prostě máš otázky, no, máš jo. otázky, přesně tak. jsi zaseknutý jakoby v nějakých, v nějakých těch uh, uh, vzorcích chování, mm -hmm. které jsi vybudoval jako dítě a ty je už nevidíš teďka, je to takové, že to fight or flight. Mm -hmm. U, uteč nebo bojuj. Mm -hmm. prostě, takže buď na někoho prostě vyštěkneš stekem, anebo, anebo prostě se zbalíš a odejdeš. Mm -hmm. Jsou to prostě vzorce chování a je třeba se jich zbavit, je třeba se jakoby posunovat nějak dál, že jo? A jakože mě tohle to třeba hodně pomohlo od toho, od toho nejhoršího tripu, co jsem měl, když jsem se klepal ve dveřích, jsem měl úplně brain freeze, jakože mi zmrznul mozek, nedokázal jsem přemýšlet na nic, ale jakože od té doby já jedu jakoby tu firmu, co mám, tak jedu úplně jinak, než jsem měl předtím. Jedu prostě, mám jakože tu motivaci tam prostě, jdu prostě, vím, že tohle to je teďka ta věc, co musím dělat. Do té doby jsem se. jakoby, furt jsem se ptal sám sebe, jakoby, co mám dělat, nebo jakože kde je moje životní poslání, prostě od té doby prostě jedu, říkám si, mám firmu, prostě jedu, bum, čau. No jasně no, Takže si uvědomuješ, že máš no, nějakou zodpovědnost, že, že tady si, jenom na omezenou chvíli, pak to zhasná čest. Přesně tak a Bůh ví, co je pak, jestli vůbec něco, takže chceš rozumně naložit s časem, který máš a jako asi to bude fakt jako takový jako myšlenkový detox, který sice ten mozek zaměstnává jako hodně, když to probíhá, ale potom určitá úleva asi musí přijít, nebo určité jako pročištění toho samotného jako mozku nad tím způsobem, jakým, nebo takhle. Určité pročištění toho mozku a, v tom smyslu, jakým způsobem ty zpracováš informace a jak je dál vyhodnocuješ, prostě musí přijít, protože ty máš během toho naprosto jiné stavě, kdyby se dostával do jiných částí mozku, které předtím vůbec nejsi schopen používat. Víš? Uh, no jasně, no. Jakoby, Takže když se tam asi čemu to bude. No jasně, když se tam houby, tak potom třeba čtyři dny jsem takovej... No, dá se říct takový rozpolcený, ale po těch čtyřech dnech prostě se zavracím jakoby a jsem ještě zazdal někde jinde. Jasně, jasně. Hlavně, hlavně je tam furt to, že prostě ty se těma houbama jakoby v úvozovkách přiotravuješ. Mm -hmm. Takže prostě dělá ti to špatně. Když, ti, když máš ten první stav, ten nájezd, tak mu říkám, máš prostě jakoby návaly horka a návaly zimy. Mm -hmm. Ale to je stylem, že ty si chceš obliknout mikinu mikinu a minutu na to si tu mikinu chceš sundat a chceš si sundat i kůži, protože ti je absolutně horko. Takže lezeš do ledničky, aby se schladil a pak prostě zase hmm. oblíkáš mikinu. Ale to netrvá netrvá to dlouho, někdy to není ani tak intenzivní, jo? ale máš jakože břicho, máš takové to jakoby břicho mám jakoby na vodě, víš co, Jakby, jo, když ano. prostě piješ a ten druhý den se zbudíš a máš ten žaludek na vodě, tak úplně jakoby stejně to mám, a to tež netrvá dlouho, Jakmile hmm. to zpracuješ ty houby, jo, jak dlouho, dlouho zpracovává žaludek věci, hodinu a dvě hodiny. Záleží, co zpracovává, jestli no tam máš něco, co tam má jenom proletí, tak to je hned, a jestli no tam jasně. jibneš kostku másla, tak to jako good luck, to prostě bude trvat hodně dlouho. No. Pokud vás tento díl zaujal, tak tady jsou další díly. A tady jsou další klipy. よいとさ。